První na seznamu Larnaca Kypr. Tento ostrovní stát, nacházející se ve východní části Středozemního moře, je měsíčně lákadlem tisíce turistů. Jeho příjemné klima, krásné pláže a příjemné ceny z něj dělají skvělé místo, kde se usídlit nebo si pořídit nemovitost pro dlouhodobé pobyty. Samotná Larnaca je pak třetím největším městem na Kypru a jedná se o město s nejlevnější cenou žití na celém ostrově.